Město Roudnice nad Labem modernizuje místa pro sběr tříděného odpadu. Nyní jsme u jednoho z nich. Kolik podobných, až tady vznikne, máme v Roudnici nad Labem už teď? Dobrý den. V současné době máme 9 míst, kde máme polozapuštěné nebo zapuštěné kontejnery a další 2 budeme vlastně do konce měsíce otevírat. Proč to vlastně k tomu město přistupuje? Tak je to hlavně z toho důvodu, že občani opravdu se k tomu třídění postavili čelem a ty kontejnery, které se zde budují, jsou vlastně náhražkou za ty 1100 klasické kontejnery a tyto polozapuštěné kontejnery mají obsah vlastně 5 kubíků, 5x víc, to znamená, že i vlastně toho sběrného materiálu se do těch kontejnerů vejde více. A v neposlední řadě esteticky samozřejmě na oko to vypadá daleko lépe. Zmínil jste také občany Roudnice nad Labem. Já vím, že jste dostali nedávnou cenu. Jakou? Máte pravdu, scházíme se tu hlavně proto, že jsem chtěl občanům Roudnice opravdu poděkovat za to množství tříděného odpadu, který za loňský rok vlastně jsme do těch kontejnerů nandali, protože poprvé v historii soutěže o skleněnou popelnici, která je vlastně krajskou soutěží, jsme vyhráli první místo a to mezi obcemi nad 3500 obyvatel vlastně v celém kraji. Za námi vlastně zůstala daleko větší města jako Varnsdorf, Lovosice, Litoměřice. Prostě poprvé v historii jsme první. Přináší to město Roudnice nad Labem něco kromě třeba té soušky nebo co to bude? Je to opravdu skleněná popelnice, kterou dostaneme v průběhu června a samozřejmě, že jednou za čtvrt roku vlastně nám Ekokom, firma, která se o to všechno stará, posílá za ten vytříděný odpad peníze. Kolik? Tak je to vždycky okolo 400 000 korun, ale musím říct, že v prvním čtvrtletí tohoto roku jsme poprvé překročili hranici 500 000 a získali jsme zpět 521 000 a za to také bych chtěl občanům vlastně poděkovat. Je to jejich práce. To je určitě pěkný výsledek a budeme věřit, že v podobném trendu, v podobném duchu to bude v Roudnici nad Labem pokračovat i dál? Já doufám, protože vlastně máme v Roudnici firmu Mevatek, s kterou dlouhodobě spolupracujeme právě při osazování těchto kontejnerů s panem Martanem, který vlastně toto všechno řídí a musím říct, že ta spolupráce v posledních letech je opravdu dobrá a právě výsledkem je to první místo. Díky moc. Já vám taky děkuji.